Ahoj, já vás vítám u dalšího videa zase z plzeňského Prazdroje, kde jsme nedávno natáčeli video o náboru řidičů na primárce, kde jsem jezdila kamionem, odplachtovávala jsem a podobně. A protože jsem na konci videa mluvila o sekundárce, což je ježdění s menšíma autama, který vidíte například tady za mnou, kde už přicházíte víc do styku s lidma, s hospodama a tak podobně, tak nás opět pozval dopravce plzeňského Prazdroje a my jsme se na tu práci přijeli zase podívat. Budu ráda, když tohle video pomůže těm, kteří hledají práci nebo se rozhodují, že by práci změnili. Bezpečnost je tady potřeba stejně tak jako všude jinde, takže helma, vesta, boty a jdem na to. Máme zablombováno ze všech třech stran a můžeme jít na rozvoz. Jsme na rozvozech, máme dneska pár hospod, pár obchoďáků. Trasy jsou tady vždycky po České republice a primárně se tady nabírají lidi s řidičákem typu C. Ale není problém po sepsání tříleté smlouvy dodělat si C-čko i s profesákem. Mají tady Mercedesy a Volvo na 15 palet, Mercedesy a Mitsubishi na 7 palet a potom Mercedesy dodávky na 3 palety. Denně je tady 5 až 20 zákazníků, záleží na tom, jak se to natrasuje, co jedete. Denně se najezdí 50 až 250 km, zase záleží, jestli jezdíte město nebo hory. Jezdí se vždycky v dvojposádce řidič závozník, což je super, protože tohle není úplně fyzicky nenáročná práce, takže si dva chlapy při tom pomáhají. Pro ženskou to není, podotýkám, protože to je opravdu fyzicky náročná práce. A když máte kamaráda, se kterým vám to po pracovní stránce funguje, nebo je tady případ i dvou bráchů, co jezdí spolu, tak tím líp. Vozí se tady přepravky, sudy, kartony a mobilní tanky, ale na ty posádka musí být speciálně proškolená. Jezdí se tady na časový okna, je to naložený podle load designeru, to znamená, že vlastně ráno, jak se napípají zakázky, tak se vlastně seřadí zboží tak, jak se má naložit na auto, aby se to potom při vykládkách nezdržovalo, aby se to nenakládalo cik-cak. Je to naložený tak, jak řidič jede, jo? Takže s tím potom už nejsou žádný problémy. Co je ještě dobrý, že když se jede do nějakých velkých obchodních center a je tam na to připravených třeba víc palet, tak ty palety nebo to zboží, tak jak k sobě svázaný, je to vlastně jeden celek. Takže jenom přijedu, všechno to složím a jedu dál. Nemusím se tam crcat s různýma paletama, jo, s jednou, s druhou, třetí. Všechno je k sobě přidělaný. Vyložím, jedu. Rozvozy se jezdí podle telefonu, který si řidič každý ráno fasuje, kde už je zboží nacvakaný a kde už je předem naplánovaná trasa. Jo, takže to jde všechno postupně tak, jak se má jet. Zákazníkům vždycky dopředu chodí SMSka s tím, že je řidič na cestě, kolik bude zboží stát a čas, kdy řidič dorazí na tu vykládku. Je dobrý, že je tady centrální dispečing, který vidí přesně, kde to auto je, co má řidič vyloženo, co nemá vyloženo. A tím vlastně může třeba i nováčkům pomoct. Jo? Když se nováček něčem motá nebo někde něco zapomene, tak dispečing ho na to může upozornit. Taky pomáhá ve chvílích, kdy se třeba, když jedu k zákazníkovi a nemůžu se mu dovolat, tak to zavolám na dispečing a ten dispečing potom zavolá tomu zákazníkovi třeba na další čísla, který on má, jo, nebo ho najde nějakou jinou cestou, já třeba někde počkám, než se to vyřeší, dispečing mi zavolá, hele, můžeš tam jet, zákazník tě čeká a tak podobně. Takže jsem tady vlastně tak jako krytá, když se něco děje, nebo když se někomu nemůžu dovolat. Opět peníze, protože jak už jsem říkala v minulém videu, ty zajímají každýho, proto chodíme do práce. Tak mimo sezónu si tady vyděláte 33 až 40 hrubýho a v sezóně, když jste pracovitý, tak si můžete vydělat i přes 50 tisíc. V 90% se tady nakládají obaly zpátky, to znamená, že když vyložím zboží,
na třeba 3 paletách, tak automaticky beru 3 palety zase zpátky. Je dobrý tady na té sekundárce, že se dostanete už na takový zajímavější místa, víc než s tím velkým kamionem. Jo, tady se rozvážejí hospody, kempy, festivaly a různý takovýhle místa. Jezdíte do hor, takže tady se určitě, si myslím, nudit nebudete. A hlavně se ty místa, kde skládáte, často opakujou. To znamená, že narážíte postupně na ty samý lidi a vlastně si tady potom i vytváříte třeba i takový přátelský vztahy. Jo, kafíčko, když je čas, tak i obídek s nějakým zákazníkem. Jo, že vlastně to není takový jednotvárný, tamhle vyhodím paletu, nebo jedu někam na nakládku, na vykládku. Ne, když máte čas, máte chuť a vybudujete si nějaký hezký vztah s tím zákazníkem, tak prostě je ten den potom takový veselější. Jo, dáte si s ním to kafíčko a o tom si myslím, že i ta práce je, jo, si tady tím právě zpříjemňovat, takže je to prostě jenom o vás. Tohle byla sekundárka, jak jste viděli. Práce ne úplně pro každýho, protože je opravdu fyzicky náročná, ale to se mi na ní právě líbí. Dostanete se na spoustu různých a různorodých míst, takže je to svým způsobem i trochu pro dobrodruhy. Pokud uvažujete o změně zaměstnání nebo byste něco takového chtěli dělat nebo nemáte papíry, vůbec se neváhejte ozvat, běžte na stránky rozvážejpivo.cz, kde se dozvíte víc informací a já vám přeju práci zdar. Něco mě tady svědí. Prostě jsem prskla. Dál nevím, co potřebuju ten papír, Martin. Takže si to dáme ještě jednou. Vůbec nevím, jak tuhle větu zakončit. Martine, prosím, nějak to zařiď, promiň. Vlastně je to všechno, co jsem chtěla říct.